čtyři. Milí čtyři, toto je prognóza na září 23. Končí léto, začíná podzim a my se podíváme, co vás čeká. A začneme tím, že 31.8. proběhl, podle toho, kdy budete poslouchat, úplněk ve znamení ryb. V rybách se nachází bez přestávky 3 roky Saturn a přináší vám důležité téma, které se tento úplněk zvýrazní, protože Saturn dělá konjunkci s Lunou. Je to téma, které se týká vašich partnerských vztahů. Během tohoto období si snažte své partnerské vztahy pohlídat a snažte si je nějakým způsobem upevnit. Celé 3 roky jste v období, ve kterém jsou partnerské vztahy důležitým tématem. Kdo máte partnera, posilujte své vztahy. Buďte s ním. Mějte společný čas s partnery a s dětmi. Děti jsou takové vlastně jako pojítko. Když budete spolu trávit hodně aktivit, budete mít společná témata. Zajímejte se o to, co partner řeší, jak se mu daří. A když partnera nemáte, tak je možné, že se během těch 3 let objeví a už teď v září dostanete nějaký impuls, který by se mohl týkat vašich partnerských vztahů. Je to také téma dětí. Nezapomeňte, že jste štíři. A jestli jste štíři štírovatí, tak karma dětí je velmi důležitá a provází vás v každém životě. Jste proto výborní rodiče, anebo toužíte být výbornými rodiči. Dětem je potřeba věnovat velkou pozornost, ať už svým, nebo dětem partnera, a nebo dětem obecně. Saturn může přinést učební látku, téma, ve kterém se může stát, že budete muset najít nějakou společnou cestu, nebo že se kolem dětí, mládeže něco změní. 15.9. proběhne novoluní ve znamení Panny. To je pro vás novoluní, ve kterém se může dít něco důležitého. S kým se stýkáte, s kým se kamarádíte, jděte všude, kam budete pozváni. Můžete potkat zajímavou osobnost, můžete potkat zajímavého člověka. Může si vás někdo všimnout, anebo si někoho všimnete vy. Jste v období, kdy vidíte do lidí mnohem lépe. Vy jste štíři, to znamená, že vy umíte odhadovat lidskou bytost, vy umíte odhadovat lidskou podstatu. Využijte toho, protože právě v tom září se kolem vás budou pohybovat noví lidé. Anebo se připravte na to, že se bude postupně měnit společenství lidí kolem vás. Zorganizujte nějaké aktivity rodinné, pracovní, zorganizujte nějaké aktivity se svými známými. Grilovačka, na zahradě, nebo jděte za kulturou. Může to být cokoliv, jste v období společenských aktivit. Jupiter se nachází ve znamení Býka, bude tam až do roku 2024. Vyměníte formu spolupráce. Začínáte toužit, aby vás obklopili noví lidé, noví spolupracovníci, abyste fungovali pod lepšími pravidly, než to bylo v minulosti, aby se dodržovaly podmínky kolem vás, aby smlouvy, které se budou dohadovat a podepisovat, aby platily, abyste se mohli na lidi okolo sebe spolehnout a aby se lidé mohli spolehnout na vás. Vzhledem k tomu, že jste i pod vlivem těch partnerských témat, tak se snažte i v partnerských vztazích, aby všechno bylo v pohodě, abyste byli spokojeni, abyste byli k sobě upřímní a abyste si říkali, jak to chcete a abyste to také dodržovali. Ve druhé polovině září budete pod vlivem úplňku v Beranu, který proběhne 29.9. a ten je pro vás takový zvláštní, protože on po vás chce, nebo energie po vás chtějí, abyste se zamyslili,
Na tím si děláte dost pro svou psychickou a fyzickou pohodu. Psychická pohoda, žiju v klidu, v práci všechno klape, jsem vyrovnaná, daří se mi, nikdo mě nezneužívá, jsem spokojená v pracovních aktivitách, jsem spokojená s tím, jak žiju a kde jsem. Fyzická pohoda, mé tělo je zdravé, já jsem zdravá, je to super. Je čas na preventivní prohlídky. Nezapomeňte, že prevence je velmi důležitá. Je čas hýčkat své tělo. Lázně, masáže, voda, vzduch. To vše jste už možná udělali v létě, ale ještě i teď je vhodné období na to, abyste se zabývali tímto tématem. Máte-li kolem sebe někoho, kdo cestuje nebo je v zahraničí, nebo se tam chystá, tak zkuste se zamyslet nad tím, jestli s ním nespojíte svůj čas, anebo jestli nepojedete s ním. Krásné září, milí štíři. Já si myslím, že to září se vám bude líbit, protože on vám může splnit nějaký váš sen, nějaké vaše přání. A jestliže budete mít štěstí na lidi, tak se vám dokonce může zlepšit i nějaká vaše pozice v kolektivu. Těším se u další prognózy, mějte krásné září.